Zvířátka bydlela spokojeně v chaloupce, společně tam hospodařila a potom šel lesem medvěd. Všecko snět, tak pojď. Jde lesem, až došel k boudě budce a zaťukal. Bouda budka, na tobě bydlí. Kdo tam ještě bydlí? Já, žabka. Kuňkálka. Já liška mazálka. Já kohout. Kokrháček. A já pejsek. Já pejsek čmuchálek. A kdo jsi ty? Kdo jseš? Medvěd, všecko sněd. Medvěd lezl do chaloupky, ale už jich tam bylo hodně.